Vinozum vinařství roku 2022 a další díl rozhovoru, kde si povíme, proč jsou ve finále právě tato vinařství. Dneska to bude střední kategorie. Ve Vinozumu vítám zástupce obou porot, poroty junior Honzu Kaplu. Ahoj. A poroty senior Martinu Fojtu. Ahoj, dobrý den. Martina Fojtu je content creator, PRistka a copywriterka, což je strašně moc anglických slov, ale pracuje v kreativní agentuře Etna v Brně. Honza Kapla je student třetího ročníku Mendelovy univerzity vinohradnictví a vinařství a oba jsou tady jako mluvčí větší skupiny lidí, kteří se na hodnocení podíleli, protože v letošním roce jsme se s tím kvalifikačním procesem o dost posunuli. Vyzvali jsme jednotlivá vinařství, která se přihlásila v různých kategoriích a dovolili jsme se pozvat k ním až za všechny rohy, kam nás pustili, takže porota junior, což byli čtyři šikovní studenti, objeli opravdu všechna přihlášená vinařství. Prošli vinohrady, prošli sklep a prolustrovali i obchod a marketing a materiál, který pozbírali, potom vzala porota senior, která z videí, která byla natočena, posuzovala a hodnotila úroveň těchto tří sekcí. A my jsme tady dneska od toho, abychom si o tom popovídali a začínáme krásnou horou. Všechna tady tato tři vinařství tedy patří do kategorie středních, což je 50 až 250 tisíc litrů. Krásná hora a jejich víno Barrel Selection, já ho řeknu rovnou na začátek, protože je to víno, které potřebuje čas ve skleničce, ročník 2019 a na první dobrou je poznat, že nejenom je to název Barrel Selection, ale opravdu si pobylo nějaký čas v sudech, takže mu dáme prostor ve skleničkách a mezi tím si řekneme, Honzi, když si řekne krásná hora, co tobě se vybaví? Z první dobrý asi musím říct, že jejich etikety je řady Faces. Je to hrozně krásně koncipovaný, ta lahev se musí prodávat úplně sama, hraje to barvama a to prostě chceš na té flašce. To chceš a chceš si to koupit, to jsou přesně ty lahve, které se prodávají po celém světě. Myslím si, že Krásná hora už většinu své produkce opravdu vyveze ven a asi můžeme si pomoct i citací kolegů z poroty senior. Zbyněk Žižka označil Krásnou horu, že je to vinařství, které si opravdu jde za svým a jejich vína nejsou žádná navoněná cukrlátka, ale opravdu si jdou za tím svým a Faces jsou jedním z těch rysů. Martí, když ty si procházela podklady z Krásné hory, tak co tobě cvrnklo do nosu? Já navážu na Zbyňka, protože to, že si jdou za svým, se projevuje úplně ve všem, co to vinařství dělá a já si to hrozně cením, že oni už se vlastně nepotřebují přizpůsobovat tomu českému prostředí. Když to tak řeknu, jim je to celkem úplně jedno, protože oni vědí, že ty lahve posílají z velké části už dneska do zahraničí a tomu se vlastně přizpůsobuje všechno, co dělají. Je to o té biodynamické lince, to znamená, že když to tak řeknu, jedou to, co je sexy v zahraničí. A já dlouhodobě, ono už to tady padlo, já dlouhodobě obdivuju vizuální práci Krásné hory, protože jejich etikety nejenom téhle té řady, ale i ostatních jsou dlouhodobě dopředu oproti tomu, co se průměrně na Moravě dělá. A oni nejenom, že jsou dlouhodobě dopředu, ale oni letos nebo v minulém roce přišli dokonce s novým vizuálem, mají celý nový web a pořád do toho šlapou, i když by nemuseli, protože ti další je ještě nedohnali, ale oni do toho šlapou pořád a to je za mě moc pěkné. Já musím říct, že jsem si procházela web nový Krásné hory a je velmi zajímavě popisuje všechny ty jejich činnosti a mě třeba tam zaujalo na první dobrou, že se ani nebojí přiznat třeba slabiny nějaký, že vlastně psali, že bio pro ně bylo jasnou volbou, protože Marek vybíral starší, vyrůstal v tom, že vozil hnůj do vinohradu. Nicméně biodynamiku teoreticky vlastně moc nechápali a byla pro ně jakoby horší na tu aplikaci, ale pak si řekli, že možná to nechápeme teoreticky, tak to prostě vyzkoušíme v praxi a uvidíme. A takhle vlastně začali s biodynamikou a dneska je vlastně Marek Vybíral starší předsedou spolku Demeter.cz.sk. K tomu možná ještě doplním, protože ono říkat bio a mluvit o zelených věcech a o udržitelnosti je dneska hrozně trendy, ale oni se to fakt snaží domýšlet do všech možných detailů, takže i my, když jsme si chystali tenhle ten rozhovor, tak jsme se bavili o tom, že vlastně kartony, do kterých dávají víno, jsou jako vlastně celý jeden kus, který se dá složit bez jakéhokoliv kusu lepící pásky, což je zase je to blbost, vlastně to nikomu normálně nedojde, ale je to hezké přemýšlení nad celým tím produktem a nad tím, jak to vinařství celé funguje. Určitě.
Ještě skočím zpátky k vtipné věci, kterou mají na webu, a to, že Ondra Dubas, což je vlastně člen Mladých vinařů, to taky můžeme určitě zmínit, tak má na webu napsáno, že jeho pozice je CST, což znamená, nebo což je v té dlouhé verzi seller, sales a traktor. Takže vlastně sklep, obchod a ještě traktor, to všechno vlastně stíhá, řekněme, jedna z hlavních postav v Krásné hoře. Víno, jak se vám zdá? Já musím říct, že mě Sauvignon Barrel Selection, což je jedna z jejich nejvyšších řad na Krásné hoře, tak velmi baví. Jsou to vždycky ty nejzajímavější hrozny, které nechávají zrát další čas na francouzských dubech. A já jsem si ho vybrala naprosto cíleně, protože takhle hezky elegantní Sauvignon dělaný na sudech si myslím, že se málo kdy podaří na Moravě. Baví? No, já určitě souhlasím, protože ten sud je tam úplně ve všem. A i když já z nás tří jsem tady určitě ten nejmenší odborník na tohleto, tak je vidět, že tomu dali ten čas a dali tomu tu energii, no. Že se nespokojí s takovou tou klasikou, byť i třeba levnější, která by se prodávala líp, ale dávají do toho všechno. Je to tak. Za mě taky paráda. Jako už na nose krásně krémový a ten sud to jenom hezky zakulatí. Ok, super. Tak pojďme na další vinařství. Dalším finalistou je vinařství Tája, takže se přesunujeme ze Starého Podvorova přes celou Moravu téměř až do Havraníku, kde je krásný nový areál, hotel, restaurace, spa. A když se tak dívám na jiskry v očích, tak Honza se vidí zpátky v restauraci na Táje, ale kromě restaurace, když jste přijeli na Táju, co vás zaujalo, kdo se vás ujal a co všechno vám pověděl? Tam musím říct, že ten výlet, nebo jak to nazvat, pracovní cesta, byla naprosto fantastická. Dojeli jsme do moderního areálu, který tam nějak nekřičí. Není pěst na oko, je to prostě na kraji Národního parku. A je hrozně krásně zasazený do krajiny. A užili jsme si tam prohlídku od hotelu, přes restauraci, kavárnu, nahoře chystaný bar a myslím si, že všichni porodci si to tam hrozně užívali. Měli jsme s sebou výjimečně i řidiče, takže jsme měli možnost prochutnávat všichni čtyři a škoda, že tady se námi nesedí ostatní tři, protože to byl fakt zážitek. Tak tímto zdravíme i zbylé porodce juniory a jsme rádi, že si to na Táji užili. Tam se vás pravděpodobně ujal Kuba Smrčka, což v podstatě se dá říct, že je jeden z vašich, teda už starších spolužáků, vlastně loňský enolog roku, Vinozum vinařství roku. Možná můžeme k vínům. Určitě, tak jak říkáš, ochutnávali jste. My dneska máme Veltlín 2021. Obecně, jak bys hodnotil vína na Táji? Už jenom, jak si mě dovolíte citovat Kubu Smrčku, oni ta vína opravdu netlačí na ně a s časem je vychovávají. A to bylo asi nejvíc podtržené vlastně po době Pinot Noir z řady Apri. Ten jsme měli možnost prochutnat i ze jejich perfektního skla, ze sklárny Květná, dělané přímo na tu Rulandu. A To bylo víno na dlouhou trať a dlouho jsme u něj seděli a přemýšleli vůbec, co pijeme. Myslím si, že skleničky, které má Tája vyrobené na míru právě z Květné, jsou jedna z věcí, která opravdu zaujme všechny, kdo se tam přijedou za nimi podívat. Marťa je sledovala online na videích a co zaujalo tebe? Marta je sleduje dlouho, já se přiznám, protože já jsem velký milovník architektury, takže já jsem sledovala i celou tu stavbu. Takováhle stavba je obří investice a proto vinařství je to strašná darda, protože to je spousta řešení a finančně, co si budeme povídat, je to spousta peněz. Ale tahle, tak, když to vinařství do té investice jde, tak oni vědí, že si tím zajistí publicitu v té první fázi tím, že se to otevře, to znamená, všude se o tom bude psát, ať už v těch standardních médiích, anebo třeba v těch odborných, tím pádem se tam nahrnou lidi. Ona i ta investice se jako vážně se vyplatí, protože to bude ještě dlouho a pár let to bude fungovat jako turistický cíl a ze strany vinařství je tohle to určitě dobře promyšlené. Určitě by bylo špatně, kdyby to skončilo u toho, že se bude 15 let říkat, my tady máme tenhle ten dům a dál jako nebudeme v komunikaci dělat nic a v marketingu, ale teď je to fakt jako skvělá záležitost, navíc Tája má to štěstí, že pokud se nepletu, tak spousta těch vín je věčně vyprodaná, takže oni jsou jako opravdu v luxusní pozici. Co já mám na nich ještě ráda, je to, že oni mají jednotlivé řady vín odlišené těmi etiketami,
A já vím, že o těch etiketách mluvíme často, ale tady se objevuje jedna taky zdánlivě hrozná maličkost. Oni v jedné té řadě mají taková jako zvířátka na těch lahvích, což jako málo komu dojde, ale opravdu lidé, kteří se ve víně standardně neorientují, tak oni kolikrát neví, jestli pili Sauvignon nebo Rulandu. Oni vědí, že pili to víno s tou kobylkou nebo s tím ledňáčkem a je super, když to vinařství, jakože v tomhle případě oni jsou si toho vědomi a s tím to i prodávají, že zase se jde vstříc tomu zákazníkovi a za mě je to strašně rozumné přemýšlení nad tou komunikací a nad tím marketingem. Souhlasím s tebou. Myslím si, že práce na designu a na etiketách obecně na Thai je velmi vydařená. Vlastně Thaia v překladu Die se prolíná všemi řadami, nejenom na záklopkách, kde jdou vidět nějaké vlnky, ale i u těch zvířátek, které se pohybují v tom národním parku a potom jejich vyšší řady, což jsou kamínky, ať už tady tyto bílé nebo oblásky, nebo potom v černé variantě. My ochutnáváme řadu VOC, ta teda se zařazuje tady na Thaii do bílých oblásků. Je to Veltlín, protože téměř bych se mi chtělo říct co jiného ze Znojemska než klasický Veltlín. Za mě klobouk dolů, jak se nebojí suchosti. Nevím, jak vám chutná, ale to je podle mě víno, které opravdu se dá pít každodenně na skleničku, ale zároveň bude i velmi dobrým doprovodem ke gastronomii, k rybě, k vyšším gastru, které se vlastně na Thaii taky v jejich restauraci dělá. Takže když Veltlín, tak ze Znojemska a tady v tomto určitě si myslím, že jsme uhodili hřebík na hlavičku. Opačně. Ne, i v tom kartonu, který se vlastně váže ke vinařstvím střední kategorie, tak tohle to tam určitě patří jako úplně typický zást, to je prostě Znojmo v lahvi. Tak to si myslím, že je fajn řečeno a můžeme se s Thaiou rozloučit a přeskočit na další vinařství, což budou vinné sklepy Kutná Hora. Vyměnili jsme skleničky a předtím, než si dáme svatovavřinecké z ročníku 2018, ze skleniček na červené víno ze sklárny Květná, tak se vypravíme do Kutné Hory. To byl další z těch dlouhých výletů. Honzi, asi to mohlo dát zabrat, ale výlet stál za to, jak jsi mi zmiňoval. Takže kdo vás přivítal a kam vás vzal? Hned z rána nás čekala paní Soňa Podholová a hned jsme nasedli do aut a vyrazili se směr Vinohrad, kde jsme naprosto energickým rozhovorem začali naší cestu po Čechách. Nelze taky opomenout návštěvu sklepa. Tam jsme se podívali do laboratoře, kde vlastně ve vinných sklepech Kutná Hora vyrábí své vlastní výluhy z bylin, které potom zpětně aplikují ve vinohradech. A myslím si, že tohle je i to, o čem je ta biodynamika. Určitě, to naprosto souhlasí i s citátem Romana Slouka za vinohradníky pro Ce seniory, protože to je přesně to, co on vyzvihl, jak promyšleně pracují v těch vinohradech. Myslím si, že je potřeba zmínit, že jsou to první zástupci českých vinařů, kteří jsou označeni jako Demeter. Demeter je označení pro biodynamické zemědělce, v tomto případě tedy vinaře, kteří se řídí mnoha pravidly, jak už jsme zmiňovali i u Krásné Hory, ale to, že opravdu mají ve sklepě laboratoř, by se asi dalo říct, kde louhují ty bylinky kopřivy a další a ty potom používají, tak to si myslím, že je klobouk dolů. Takových asi vinařství tady u nás moc není, takže to si myslím, že bylo hodnoceno opravdu vysoko. Když ty se s Martí podívala na ty další činnosti, tak kromě Karla je tam něco? No já a můžeš klidně i Karla. Ke Karlovi se dostanu, protože to nejde přehlédnout, ale určitě navážu na tu biodynamiku, protože no jako není umění o ní mluvit, ale jako umění je ji opravdu důsledně dělat a dostat to i do té komunikace, což tady se daří úplně na všech linkách a projevuje se to mimo jiné tím, což si málo kdo uvědomuje, že tohle vinařství mělo to štěstí, že třeba v covidové době ho neopustili konzumenti, neopustili ho zákazníci. A sama Soňa vlastně říká, že ty jejich prodeje v průběhu covidu ani tak moc nespadly, což je velké štěstí a existuje spousta vinařství, které se s tím opravdu trápily a tohle vinařství to nepotkalo právě díky tomu, jak důsledně si jedou tu svoji linku a ty jejich konzumenti vědí, co pijou a prostě jsou s tím jako spjatí a pak tam není problém s těmi výpadky. No a ano, samozřejmě Karla jako nejde opomenout. Pojďme říct o Karlovi. Protože kníže Karel Schwarzenberg, bývalý prezidentský kandidát, je jeden ze spolumajitelů vinařství relativně nedávno a vinařství celkem šikovně a pochopitelně pracuje s jeho obličejem a s tím vlastnictvím, takže ho dalo i na jednu řadu lahví, což
Ono, když se ty lahve dají takhle jako vedle sebe, tak pro někoho to může působit jako pěst na oko. Za mě je to zase hrozně pěkný krok vstříc lidem, protože máme tady nějaké tradiční lahve, tradiční vizuál a vedle toho máme ten punkový, kteří lidé znají právě z té prezidentské kampaně. Je to zase krok k jiným zákazníkům, přiblížení se a za mě moc pěkné. Já s tebou souhlasím a i Soňa to tak vlastně popisuje, že vlastně pracují s dlouhodobou tradicí v Kutné Hoře, co se týče vlastně výroby vína a vinohradnictví, ale je tam takový ten závan toho moderního v tom panku a to, že to není kníže Karel v nějakém obleku, ale je to kníže Karel vlastně na těch etiketách opravdu s tím pankáčem, takže je to víno opravdu pankový. No. Já v tomhle tomu ještě určitě doplním, protože ano, to vinařství, kdyby chtělo, tak se může úplně svázat s tou staletou historií a říct si, jako to se k nám úplně nehodí, tohohle se bojíme, ale oni se toho nebojí a právě na tu jednu řadu toho Karla dali a za mě je to prostě, že se neberou tak vážně, ale jsou schopní udělat i tu změnu, což je velký krok a velká odvaha, ale já si myslím, že se fakt vyplatí. Souhlasím s tím a doplním ještě to, že Kutná Hora v té střední kategorii by se možná dalo říct, že je trošičku větší třeba oproti Krásné Hoře, protože oni už mají kolem 44 hektarů, což už není vůbec málo na to, že je obhospodařovávají právě v biodynamice a starají se taky o 100 hlavé stádo oveček, což mi přijde skvělý, že zvládají i 100 hlav ovcí. No ale zase, ono to k té biodynamice patří. Je to tak a chce to hodně práce, takže klobouk dolů do Kutné Hory za to, že to zvládají. A co říkáte na víno? Svatova Vřinecké ze starých keřů. Je to vinice, která je přes 40 let stará. A je to vinice, která je na rule. Takže všechno jenom k tomu, aby to bylo opravdu velké víno. A já musím teda říct, že mě opravdu baví to červené, že to je víno na dlouhý krásný večer, nádherně plné a mohutné. Já jsem hlavně ráda, že jsme se i v té bedínce dostali i do červeného a vlastně mě baví to, že to červené jsme vzali z Čech, takže za mě moc pěkná vyvážená kombinace. Je moc krásný. Dost tomu pomáhá teda i to sklo, které jsme stihli vyměnit. A Vavřinec krásně plný, extraktivní a je to na dlouhé přemýšlení. Taky z krásného ročníku 2018 to bylo opravdu si myslím u nás ročník na červený, takže jsme rádi, že v tom výběru může být i takovéto červené víno. Tak jo, já si myslím, že jsme popsali všechny výjimečnosti těchto tří finalistů, kteří si právě zaslouží být ve finále letošního ročníku Vinozum vinařství roku. A děkuju vám za to, že jste přišli a budeme se těšit zase u dalšího dílu těchto rozhovorů. Rádi bychom poděkovali všem partnerům 13. ročníku Vinozum vinařství roku 2022. Generálním partnerem je e-shop Vinozum, kde jsou k zakoupení vína všech finalistů. Poděkování patří také hlavním partnerům, výrobci skleněných uzávěrů Vinolog, společnosti Albert, která provozuje exkluzivní vinotéku v Praze na Chodově, i zde bude možné vína našich finalistů zakoupit. Partnery soutěže jsou společnost Haier a jejich vinotéky, Vetropack Moravia Glass, výrobce obalového skla, akciová společnost J&T Banka a společnost ACO, odvodňovací systémy. Produktovými partnery jsou sklárny Květná, přírodní minerální voda Krondorf, společnost Lomax, výrobce garážových vrat a SK Label, výrobce samolepicích etiket. Všem partnerům děkujeme.